Určitě hodně z vás sledovalo celou cestu kluků, vlastně celou ty 4 měsíce, než jsme se všichni teda sešli tady. Bohužel měli být 4 zápasy, ale jsou lidi, kteří prostě furt odstupovali, ať už prostě z rozumných důvodů nebo prostě nesmyslných. Takže máme tady 2 zápasy, Richard Štrobl versus David Berisha a hlavní zápas Vadim Šeftař Bahula a Kuba Horecký. Já si myslím, že není času na zbyt, čekali jsme 4 měsíce, není potřeba čekat dál. Takže první, kdo bude nastupovat, je David Bad Boy Berisha. Border! Pojď! Jo, randáli! Yes. Takže Richard Štrobl. Tak jo. Chtěl bych vás přivítat na prvním turnaji MFC Round 1. 3 kola po 3 minutách. Do 70 kg, 175 cm, 2-0 v tajském boxu. David Albánský střelec! 184 cm, 1-0 MMA. Richard Markoman Rukavice ještě jednou. Připravený? Připravený? Časem ti dám tomu přijde. Fajn! Pojď! Dole! Pojďte! Pojď! Hlavně nechejte, pojďte! Pojď na zem, pojď na zem! Dělej, pojď! Bacha na tu grotu! Bacha! Pojď! Ty vole, má to dobře chycený, pojď! Dělej, pojď! Uvolni mu prsty! Ploč hlavu, Dejchej! jedem, Ríšo! Dejchej! Chyť ho líp, Davide! Už dobrý! Do pozice! Rozliď to! Ale nevím, kde jsi do toho šel. Pěkně! Tento zápas vyhrává Richard Štrobl! A pojď! Radši nic nedělej, ať si nic neuděláš! Yes! Takže Richard Štrobl lidi. Pěkně!